Šáras. Čeres. Čerina. Je holka? Je. Ten se mi líbil, tam chodil jsem. To bylo pozdrav. Ona se rozvíjela, že má Já jsem taky se byl podívat na ten vaše království, tam je Dominika za mámou do Prčice. No. Takový polotovar. Jo. Pojď. Pojď. Pojď rychleji. Míň než chvilku, možná 10. Mě zlo rychleji. A nevím, kolik se dohlašoval. Já jsem viděl ty startky na internetu. Jo. Aha, kandidat? Pojď. Pojď. Jo. Teďka zpomal trošku. Jo. Skoč si to. Pojď.